Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od dědečka Droníčka, který pochází z Brněnska, z Brna do útulku přišel vlastně ve vážném zdravotním stavu. On měl velké štěstí na své vlastně nálezce. V původní lokalitě byl krmený, nějakou dobu se tam neukázal, pak se objevil, byl postřelený, vyhublý, nebyl vůbec v dobrém zdravotním stavu a zkrátka dobře. V útulečku srdíčkovém nebylo místečko, takže chvilinku on musel zůstat v péči nálezců a ty by zasloužili metál, protože kdyby jich nebylo, tak by nevíme, co bylo bývalo, bylo s Droníčkem. Droníček vše přestal, my jsme řešili velký problém v rámci vlastně hrudníčku. Je to velký, když máte problém v oblasti hrudníku. On tam měl hnis, musel být zhruba týden hospitalizovaný na klinice. Ta prognóza u tady tohodle není dobrá, ale záleží na tom, z čeho vlastně pramení ta situace, ten problém v oblasti hrudníčku, a u Kocourka to byl poúrazový stav. No, už je taky hubený, jakoby krevní zkoušku má dobrou, to jsme dělali nedávno, ale tím, jak on je staroučký, tak je hubenoučký a tady měl takový, jak se mu krabatí kůže, tak tady měl takovou potničku, která se mu hojí, a proto tam má to vyholené místečko. Velmi vás všechny zdraví, krásný, nádherný Droníček. A vzkazuje vám, abyste se měli fajn a že se vám zase ozve. A já jsem neřekla takovou podstatnou věc, že jsme v průběhu času řešili zoubky, ale to bylo až po nějaké době, protože my jsme nechávali Droňu dlouhodobě zregenerovat. Měl tam i autoimunitní problém tlamičky ještě předtím, ale všechno dobře dopadlo. Takže mějte se krásně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.